Dívítava sjenda a tady Kuba. Včera potichu. Asi. Včera jsem měl. Ano. Jsem dal podzemko. Tady toho kripla. To je blbost tady toho. Jakého zemíka? Počkat, já vám to ukážu hned. Počkej, Kubí. Tady se podíváme do Alba jenom. A to je epic? No, ticho. Jo, nemrtvýho jsem dal. A spadl mi z něj, myslím, že to byl čtvrtej to byl, spadl mi takovýhle krásný epic na 3 staty. Brnění, obratnost, ano. Výdrž a štěstí. No, tak na 4 staty asi. A ještě to jedno, ale... Ještě maso na jídlo. Ne, to jsem si koupil dneska, jako štěstí. Jako, no, to maso jedno. Na jídlo. Vidíte, že mám 3 elíky už. Jo, 3. To si... Co? To je halus. Ano, já jsem ho vyndal. A co? No to nevadí, tak asi dám aspoň tady ten vypít. Tak. A za kolik bych ho mohl... No, tak to je jedno. Prostě a... Jasně. Kdyby co? Přestaň. Kdyby se byl ticho. No já tak já to dám tak jak ten potom písničku, tak jo. Takže kdyby mi někdo chtěl do cechu, tak může mi napsat na mail, poštu. Třeba ne. Jmenuji se tam Malej má zelenej, tady jsem proti někomu. Jo, jak se počkej, vyhrál, zelenej jsem tam. Tady jsem proti nějaký Adriáně level 7, na mě zautočila úplně na 2 rány, že jo. No, takže to jsem už viděl. Nic. Tyhle vše hlas úplně na hovno. A úplně jí to nadal na holý ruce. Čeký cech. Mám a NH, vyhrál, NH, jo? Žate, služí, kdyby si se, přestaň. Ty už, kdyby se někdo chtěl... na mě podívat? No, jako ke mně do cechu, tak vemu všechny. Ale musíte mi dát váš Facebook a Skype. Ano, nebo jinak, stačí jenom Skype. Jinak se na nás nepodíváte. No, mohli jsme jako někdy zavolat. To je 16. No, tak se podíváme, co má za ten. No, prostě můj Skype je, vám to potom ukážu. No, jo, ten zelený. Ne, já mám úplně jiný Skype. Počkat. Novej. Ty vole, ona mě porazila. Já jsem debil. Prostě já vám ukážu ten Skype. Jenom jsem měl jednu houbičku. No, já vím, že já jsem ji prosral. Že jsem chtěla jednoho zautočit. Víte, máme přestaň. Minecraft novej. Jo, 090, potom taky z toho někdy natočím let's play. Jo, běž. Vše a... Tady Skype. A jmenuju se tam takhle. Johnny 12875. Tak to je můj Skype. Ne. Prostě. Tak, to je teda můj Skype. Přestaň, recording. Ale běž si vedle. No, takže teď jdeme zpátky na to shakese. A teda... Jo, to já už nevím, co tady mám dělat. Půjdeme se do podzemka. Za jak dlouho? Za 9 minut. No, tak čau. A já to potom stříhnu a až... ubyde 9 minut, tak se ozvu, takže čus. Takže čau lidi, za 20 minut začíná, už budeme moct se pustit do tady toho góla, nebo jak se jmenuje, ghula, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď už bychom mohli do něj, doufáme, málo, co? Jo, už můžeme. Tak jestli to dáme, tak, že on je úroveň 18, to bychom, jo, on spadnul, já ho dal, já ho fakt dal, yes. Zrovna dneska se mi daří, protože když natáčím, tak je to. Plně luxus. Jo. Podzemí. Podíváme se, smrtka. No, tak to bude problém. No. No, tak to nechci proti ní, to tu nedám. No.
prostě jsme ho dali, vždycky když natáčím, tak něco dám. To je docela divný, ale OK. No vždycky ne, protože minulý díl jsem třeba nedal tam tu, no, úplně do pohody, dívejte. No, a nevyhrál jsem. Vše hlas minus 90. Hej, jakože, what the fuck? No to nevadí, ale už vám bude mít půlka úrovně, takže to se mi docela, jsem za to rád. Takže tady ten díl by se mohl ukončit, tak čau.